Ahoj, další tam dnešního nového videa a dneska je to zase video o značce Celbes, se kterým mám dlouhodobou spolupráci. Tohle je už třetí video, který budu točit v rámci téhle spolupráce, kde si vždycky vyberu za nějaký budget produkty, většinu teda oblečení, dneska to bude jenom oblečení, bude to už podzimní a zimní oblečení, takže se určitě můžete těšit na nádherné věci. Musím říct, že tentokrát se mi podařilo ulovit věci, kterými sedí všechny krásně, ze kterých jsem naprosto nadšená, a začnu hnedka věcí, kterou nosím vlastně celoročně úplně nejvíc, a to jsou černý legíny. Já už jsem vám tady v předchozích videích o Celbes jedny černý legíny ukazovala, který měly dole zip, ale tady tyhlety tentokrát teda jsou úplně obyčejný, teplákový, na gumu, černý legíny. Já je mám ve velikosti 50-52, sedí mě úplně nádherně, mají krásně vysoký pas, vy už to můžete vidět tady v průstřihu, a takže když si čupnu nebo se předkloním, nemusím si je pořád spravovat, neohrnujou se, krásně drží. A Celbes je prodává v sadě po dvou za 500, což je úplně skvělý. Můžete si vybrat různý barevné varianty, mají tam třeba fialovou, zelenou, modrou, šedou. Já jsem si teda vzala prostě klasický dvoje černý, tady tyhle obyčejný, super. A ta kvalita té látky je taky příjemná, hezky to přilne na tu nohu a fakt je to fajn. No a protože já legíny nemám jako domácí oděv, nebo když jdu ven se psem, ale fakt je nosím i ven, tak jsem si pořídila takovýhle zase s vysokým pasem, s tímhle nádherným vzorem, takový jako a la koženkový, taková popraskaná koženka. Vypadají zase nádherně, sedí skvěle. Ale pozor, vzala jsem si 54, 56 a udělala jsem dobře, protože tady tato látka sice je trošku elastická, ale je dost tuha. Takže udělala jsem dobře, že jsem si objednala nebo vzala větší velikost, nebo takhle. Já jsem psala, že chci tyhle, psala jsem, že mám přes zadek 135 cm a jestli si mám zítra 50-52 a nebo ty větší, a bylo mi doporučeno, že si mám zítra či ty větší. Takže říkám i vám, pokud se vám tyhle ty konkrétně líbí, tak do nich běžte, ale bacha, je potřeba si vzít větší, hlavně aby vám seděli na zadku a aby přesně se dali vytáhnout až vlastně do výšky toho pupíku, aby krásně drželi zase, když si chcete čupnout, předklonit se, sednout si, aby vám prostě nevylezla půlka zadku. Super. Další černá a tentokrát úpletový šaty. Takhle krásný, sedící, zase jak prdel na hrnec, 50-52 velikost. Můžete zase v prostřihu zhodnotit, jestli mi jsou, jestli mi sedí, jestli jsou pěkný. Za mě luxus. Přesně kousek na podzim, ta pletenina úplně svádí k tomu, že jo, podzimnímu počasí. Když si pod to dám nějaký klidně barevný silonky, bude to vypadat krásně, taky mohutný, hamatný náhrdelník k tomu, taky bude vypadat podle mě moc dobře. Oživí to určitě tu nudnou černou klasiku, ale zase strašně příjemný, ten materiál, jsou takový těžší, takže fakt cítíte tu kvalitu. Za mě zase super pecka. No a pak tady mám tři svršky. Prvním je tady ta růžová sovčelová bunda, která je podšitá takhle flísem. Nádherná zase, krásně sedí, bezvadný jsou tady ty utahováky v oblasti pasu, takže vám to krásně tu postavu zase vytvaruje do těch přesýpacích hodin, ale vypadá to jak pytel. Já mám zase velikost 50-52, jo, zase velikost 50-52, sedí krásně, o materiálu se snad nemusím ani bavit, je to fakt, fakt krásná kvalitní bunda. No a poslední dva kousky jsou ryze zimní. Prvním je tady ten fialový krásný kabát. Vy už zase ho vidíte v průstřihu, já moc nevím, co o něm mám říct. Má kapsy, je na knoflíky, sedí hezky. A já mám velikost překvapivě zase 50-52.
No a věřím, že v těch zimních dnech bude mým věrným pomocníkem nebo společníkem, protože mi momentálně jde krásně k vlasům, takže se mi bude hodit vždycky. No a na závěr dnešního videa jsem si nechala za mě největší pecku. A to je tady ten kožíšek, který je z umělé kožešiny, prosím vás. A jsou na něm takhle kytky. Tohle je boží. Líbí se mi to na mě, jak to sedí, je to nádherně příjemný materiál. Zase pro velký úspěch velikost 50-52, na Celbes už jsem našla svou velikost a ta 50-52 fakt jako sedí neomylně. Ten vzor je nádherný, je to originální, nikde jsem nic podobného neviděla. Mně se líbí, že to je vlastně zimní kožich, ale zároveň je na tom potisk letní, jarní. A takže to není taková ta nudná klasika, šedá, černá, co vidíte v ulicích úplně běžně. Je pravdou, že ten kousek je dražší, ale podle mě se fakt vyplatí do toho investovat, protože je to originální, nádherný. Taky to má kapsy, je to na takový cvočky, který hezky drží, nerozevírají se. Super. Vidíte, že na Celbes se ženete fakt od spodního prádla po kožich. Jo, fakt úplně všechno. Ten e-shop je super v tom, že je dostupný i pro vás, co nerozumíte třeba cizím jazykem, abyste si nakoupili třeba na nějakým čínským e-shopu. Samozřejmě ta kvalita asi je nesrovnatelná. A zároveň i ty ceny, jo, jsou nesrovnatelný, Celbes je dražší, jak teda který kousky, třeba ty legíny jsou super levný, ale třeba ten kožich, ta bunda, už jdete prostě do tisíců. A právě pokud neumíte žádný cizí jazyk, tak třeba potom i nějaký reklamace, vrácení zboží, když vám nesedí a tak dále, je asi pro vás tím pádem mnohem jednodušší, když můžete komunikovat v češtině. Já jsem fakt vděčná za tuhle spolupráci, protože jsem si zase nakoupila bezva kousky. A vy můžete taky a zároveň můžete využít i slevový kód, který je AB21Q. Určitě ho využijte, pokud se vám cokoliv z toho, co jsem vám tady dneska ukázala, líbilo. Linky na všechny věci máte dole v popisku. Taky budu ráda, když mě budete sledovat na Instagramu, kde jsem stejně jako tady Beauty Barb Blog. Tady, když zaškrtnete ten zvoneček, aby vám přicházelo upozornění, když vydám nějaký nový video a dáte like. Dolů do komentářů mi taky můžete napsat, která ta věc se vám líbila úplně nejvíc. A vím, že to bude ten kožich s těma kytkama. Tak jo, mějte se moc krásně a u dalšího videa. Ahoj!